Pospěš! Patrně! Tamhle někde bydlíme? Tam teď jsme. Tati! Tati, co znamená ta výluka? Výluka? Nevím, nějaká havárie na trati. Ty se nás odkloní do Vítkovic. Tam už jsem nebyl dobrých 10 let. Já tam nebyl ještě nikdy. Osobní vlak číslo 3422, linky S1, přijel k nástupišti číslo 2, kolej 2. Sakra. Co se děje? Další tramvaj jede až za hodinu. Tak pojďme pěšky. Ty ještě nemáš dost? Já jsem se odpočinul ve vlaku. Tak pojďme. Stačí mu půl hodiny a nám, jak se zdá, ani zbytek života. Věřil bych, že tady ještě někdo žije. Z jedné strany fabrika, z druhé dálnice a z třetí trať. Periferie v samém srdci města. Rád jsem tady chodíval. Díval se do okna domů, jak tam lidé žijí. Jednou jsem viděl cigánskou matku, jak ukládá dítě. Zůstalo to ve mně dodnes. Jako fotka. Dítě v peřinách nevidíš. Tušíš ho jenom podle ruky, která ho hladí po hlavě. Kdybych byl malíř. Tak co? Nic. Kdybych byl malíř, maloval bych jenom takové ruce. Kdybych byl dítě,
cítil bych takovou ruku nad sebou. A kdybych byl matka, tak to bych hladil dítě. Muž nemůže být matka. Může jen nahlížet zvenčí, schovat si ruce za záda, zarýt nechty do dlaní a zadržet v očích slzy. Už jsme skoro doma. Víš co, zastavíme se ještě tady na kafe. Ale to víš, že se to nedá. Ty automaty jsou nastaveny na to, aby peníze brali, nedávali. Možná bych do takového prostředí kluka ani neměl brát, ale už to není žádné dítě. A ty jsi tady někdy žil? Pracoval. A taky žil. A v čem to bylo jiné? Vlastně máš pravdu. Bylo to skoro stejné. Až na ty lidi. Horníci, dělníci, svářeči. Tahle hospoda by jich teď byla plná. Ale ten smrad. Pot, olej a ještě něco. Takovou špínu, jak ze spálený rukavice, kterou se tady hrabal Bůh ví v čem. Takovou špínu tady cítím pořád. Pracoval jsem tady na druhé slévárně. Stavili jsme železo, plnili pětiletku. To už je strašně dávno. Každé ráno stáváš za tmy. Už nemá smysl vzpomínat na všechny ty návraty. Na útulnost domovů. Jsou ty tam jako tvoje dětská ruka, kterou jsem svého času schoval do dlaně. Přece si ještě kluk. Ale už brzy tě budu muset od sebe odstrčit a zůstat sám. Sám na periferii, která vznikla uprostřed mého vlastního srdce.